den. Vítám všechny příznivce robotů VEX. Ve třetí lekci si ukážeme, jak použít tlačítko ke zobrazení informací a přehrávání zvuků řídící jednotkou. Po spuštění programu se na displeji řídící jednotky objeví text, který informuje o tom, že pokud stiskneme tlačítko, ozve se zvuk. Pomocí programu tak vytvoříme tlačítko, které po stisknutí pískne. Spustíme aplikaci ModKit. Na pracovní ploše máme zobrazenou řídící jednotku. Z boční lišty ještě přetáhneme na plochu blok tlačítko. V jeho spodní části klikneme na šipku vedle nápisu Vyberte port a v rozbalovacím menu vybereme port 2. V horní liště klikneme na tlačítko Blocks. Programování začneme přetažením bloku Start na pracovní plochu. Pod blok Start připojíme blok Tisk a do něj zapíšeme text po stisku zvuk. Tento nápis nás po spuštění programu upozorní, že je očekáváno stisknutí tlačítka. Dále přetáhneme na pracovní plochu blok s podmínkou jestliže. Do prázdného políčka v podmínce přetáhneme objekt tlačítko stisknuto. K tomu, aby řídící jednotka vydávala zvuky, použijeme blok přehrát zvuk. Druh zvuku nastavíme po kliknutí na šipku vedle nápisu Alarm v rozbalovacím menu. Pokud bychom program nyní spustili, řídící jednotka by vypsala na displeji text po stisku zvuk a zkontrolovala by, zda je sepnuté tlačítko. Vše by proběhlo tak rychle, že bychom zřejmě tlačítko nestačili stisknout. Chceme-li slyšet zvuk z vestaveného reproduktoru, musí být po určitou dobu spuštěný blok přehrát zvuk. V našem případě ponecháme v bloku přednastavenou dobu 1 sekunda. Pokud chceme, aby program počkal na stisk tlačítka, musíme přidat cyklus navždy. Blok z boční lišty přetáhneme na pracovní plochu. Klikneme myší na blok tisk, tlačítko držíme stisknuté a blok přetáhneme do bloku navždy. Nakonec klikneme na blok navždy a připojíme ho tažením pod blok Start. Klikneme na název nepojmenovaný projekt uprostřed horní lišty a přejmenujeme na lekce 3. Poté klikneme na tlačítko pro výběr programové pozice, kliknutím pozici vybereme a potvrdíme OK. Nyní prvním tlačítkem vpravo v horní liště program nahrajeme do řídící jednotky a druhým tlačítkem spustíme. Po ověření správnosti sestaveného algoritmu vypneme program třetím tlačítkem. Pokud klikneme na tlačítko Projekt vedle názvu lekce, v rozbalovací menu je nabídka Uložit. Ve videu uvidíte, jak má vše fungovat.